Čau, dnes lidi, tady je Tno a já vás vítám u shrnutí celého týdne, co se v Pet Simulatoru 99 stalo. Nejdřív tady ale otevřeme rank, mám tady poslední odměnu na vyzvednutí, je to knížečka za 60 tisíc, ok, díky presné moci se nerozdal a jo, rank číslo 14, Titan, máme to u sebe. Dva klíčky, ok, dobrý a jdem se podívat, co tam rovnou máme. 11, slabota, něco zajímavého, 12, moc to nestoupá a na konci je opět... krystal, aspoň dobrý, to se mi líbí, to už je docela dobrý jako odměna, ne takováhle knížečka. Takže to je rank číslo 14, ale my jdeme na ty novinky, které máme ve světě Pet Simulatoru 99. No a to největší novinkou, která se vlastně stala a je to hodně špatný pro tu hru, byla nerfnuta opět knížka, byly nerfnuty další věci. To znamená, že snižou jejich účinnost. Na internetu se našlo i hodně lidí, kteří docela chtějí vrátit peníze za ty gamepasy, ale myslím si, že tohleto jen tak žalovatelný není. Prostě ta knížka vám ty komety dává, ta knížka vám ty truhličky dává, ale že vám z toho padá ne už 30 tisíc třeba diamantů, ale jenom 1000 diamantů, to prostě asi není žalovatelný. Jo, prostě. Takže z těch věcí padá hrozně málo diamantů a hrozně málo předmětů. Už jsme to zaužili nejmín dvakrát, nejdřív se nám nerfla VIP zóna, potom se nám nerfly ty předchozí knížky. Presné, velká gratulace, pomalinku a jistě tu hru zabíjíš. Stačí letět na to jenom 4 updaty a tu hru posíláš do totální propadliště dějin. No ale jelikož Preston má rád penízky, tak tenhle ten víkend nás čeká drop Titanic plyšáku. Že půjdeme rovnou na stránky Big Games, máme tady obrovskou Titanic Monkey opičku, cena zůstává plus stejná, kurz dolaru k český koruně se nám moc nezměnil, takže je to nějakých stovečku nebo o 50 korun dražší než minulej drop plyšáku. Máme tady tu opičku a Red Pandu. Co lidi píšou na Twitteru, hodně budou kupovat tuhletu opičku. Red Pandu moc lidí nebude, takže pokud chcete svýho prvního plyšáka a vám jedno, co to bude, tak by šel do té Red Pandy, ta se jen tak rychle nevyprodá. Plus uvolnili, jo, přesně potřebuje čím dál víc peněz a čím dál víc zkazí herní zážitek. More, co to bylo za ránu? A spadla mi tady moje kometa. Já vám říkám, nenechávejte ty komety tady na tom spawnu, pak na to někdo zakopne. No ale jelikož prostě ten potřebuje peníze, tak uvolnil Lucky Bloky. Lucky Bloky samozřejmě obsahují jenom Huge. Já se divím, kdo tohleto prostě jako si kupuje Huge. V dnešní době chtějí všichni Titanica. Jestli se mě ptáte, jestli si něco z toho koupím, nekoupím. Všem lidem, kteří si to budou chtít koupit, přeju vám to, pokud máte tolik peněz na vyhození, jo, klidně to tady vyhoďte, jak za Titaniky, tak třeba za Lucky Bločíky. Samozřejmě máme i nový líky, které se za týden uvolnily. Čekají nás dvě nové vlaječky, které jsou zatím odtajněné. Máme tady na Strange vlaječku, nevím proč tam dává Strange. Už máme Potion 7, máme docela silný pety, máme silný pety ve vajíčkách, tak nevím na co tam je Strange vlajka. OK, třeba budeme v nějaký těžký lokaci, kde to fakt budeme potřebovat. Oni nerfnuli i dynamity, jo? Oni fungují do nějaký 40. úrovně, ty TNTčka nebo do kolikátý. A pak je to nerfnutý, že už to tolik nemá zase rozbíjet, jo? Protože když jsme se dostávali dál, tak jste viděli, jak to bylo fakt jednoduchý se dostat dál. Takže tady máme tu Strange vlaječku, která nám bude 100% přidávat sílu. No a druhou líknutou věcí tady máme tu Golden Flag. Nevím, co by nám dělala, měli jsme tam truhlu, nebo tam máme knížku, která nám proměňuje věci do takových zlatých a za to máme mít jakoby víc coinů. Jo, takže jestli nám tohleto celou oblast promění do zlata, bude nám to dávat třeba dvojnásobek coinů, zatím nevíme, ale tohleto jsou dvě líknuté věci, které jsou na internetu. No a co vlastně teďka v té hře dělat? Teď je tady samozřejmě probíhají klanové války. Jak si můžete všimnout, hečoval jsem opravdu jako celý víkend, jo, a mám tam nulu. A já vím, že mě možná Preston chce donutit, aby si koupil ten Game Pass na Huge Huntera, ale vím, že u nás v klanu jsou prostě lidi, kteří ho mají a nepadlo jim žádný Huge od začátku té hry. Oni to mají od začátku prostě a jsou z toho dost, ale dost jakoby, jak to říct, hezky, naštvaný, jo, jsou z toho hodně naštvaný. Takže jestli mě Preston tímhletím chce donutit, abych si koupil knížku, ne, děkuju, nekoupím si tenhleto.
A hlavně, co je jakoby špatný, ty klanové války jsou hrozně, ale hrozně nadlouho. Já bych dal prostě klanové války, které by byly na týden, jo? Týden prostě stačí, pak tam dej třeba něco jinačí, kdo otevře víc vajíček, kdo rozbije třeba víc truhel nebo něco takový, ale tohle to prostě na 3 týdny dát klanovou válku, to je prostě brutální. To je prostě brutální. Tohle to jsou dobrý borci, mě zajímá, co mají, ty jo. Ale lídři jako tak nic moc. Není možný, že někomu může padnout 7 těch. 7. To je asi nejvíc, ne? 7 hugeů někomu prostě padlo. Není zajímavé, co mají za výbavičku ty borci, nebo co vědí jinýho, než vědí v ostatní prostě týmy, jak hečovat. Ano, prostě mají to štěstí, no, někdo má štěstí jako ve hře, a někdo, jak se říká, štěstí v lásce, takže možná je lepší mít to štěstí v lásce a nějaký huge patch. Takže jako mě nic nepadlo. No a já se skočím podívat do poštovní schránky Austrom. Co jste mi poslali za dárečky, mailboxy, vypadá, že tam něco bude. Takže kdo se tady takhle vidíte, tohle to taky neopravil, jak jsem říkal v minulém dílu, bylo by super prostě, kdyby tam dali, když to otevřete, že tam je pořád vidět ten zkaz a prostě se vám to tam ukážu. Jo, budete ve videu, ahoj, jsem tvoje největší faninka. Rok do čík, ale kdyby byla moje největší faninka, jak byste to prostě pošleš pejska. Takže doufám, že se tady všichni vidíte, jdeme to tady otevřít hezky, děkuju vám moc za dárečky, co jste poslali. Oho, konívka, kámo. Třeba lopatu a prut, ten nemám. Konívku mám. Takže kdybyste to někdo měl, tak vy klidně tohle to můžete poslat. A to bude asi dražší než konívka. Už do klanu mám merch, ale máme klan pořád plný, jak jsem psal, no. Stejně nám to nepadá. Ale děkuji všem borečci za dárečky. Já si to claimnu. No a já když jsem tady, tak si skočíme ještě tadyhle vyzvednout v truhlice jednu odměnu, skočíme si i k točícím kolečku, jestli tam budeme mít huge, že bychom si ho zkusili jen tak ze strany hatchnout. No a jinak co jiného tady dělat, jít do poslední lokace, tam prostě stát, otevírat, není tady nic, no nic, tak si vezmeme aspoň tiketíček, jít do poslední lokace, tam kdy tohle fixnou. Kdy tohle fixnou, říkám to v každém prostě, já nevím proč. Ne, já si bych nechtěl přivolat. Dobrý, že to fixli. Musíte to prostě zavřít, znova obnovit a ona se vám načte správná velikost toho. Tady necháme normálně farmy, takže buď takhle v poslední lokaci tady sbírat ty předměty, pak chodit na trading plazu a prostě tam to prodávat. Takhle nějak aspoň vydělat nějaký ty gemy. Ceny šly docela dolů, takže možná se to jakoby dát. Ale nevím, kdy chce udělat další update, protože jestli budeme čekat, než skončí klanové války, to bych mu neradil. Prostě ať udělá update příští týden, nebo ta hra... Nechci to říkat, já fakt mám rád Pet Simulator, hraju to od jedničky. Ale prostě mě úplně štve a drásá jakoby nervy, jak Preston tu hru za fakt 4 updaty dokáže takhle prostě totálně, ale totálně podělat. No. Takže prosím, ať je update příští týden, nenechávej to, až skončí klanové války. Fakt doopravdy ne, co tady ty lidi těch 14 dní budou dělat. No nic lidi, to by bylo všechno z tohletoho videíčka. Tam hodím magnetickou vlajku, když tady není magnetická vlajka. Dobře, já vám ji sem hodím, ať to hezky přitahuje. Doufám, že nerfnou magnetickou vlajku, protože pokud nerfnou magnetickou vlajku, tak já už pak nevím. Ne, to už je doopravdy všechno, takže já budu rád, pokud mě nedebíráte, když tam hodíte odběr. No a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. Ahoj!